Čau, já jsem Marek Hartmann z týmu Freerun Prajska. Dneska jsme si řekli, že pro vás natočíme tutoriály a jeden z nich je tady wall climb. Takže si ukážeme, jak vlastně na wall climb, protože většina z vás by vylez pozdě, jelikož tam položí nohu, rozplácne se nebo ji položí moc vysoko a zase se, já nevím, co se chem. Takže zaprvé si zkusíme položit nohu na zeď, do úrovni pánve. Easy. Teď se zkusíme odrazit z pravé nohy a dát levou do úrovně pánve. Na zeď. Má naopak, nový problém. Ale se zkusíme švihnout pořádně do výšky, aby jsme měli zároveň švih do výskoku a zároveň, aby jsme se mohli chytnout za vrch zdi. Vidíš tu hranu? Tam potřebuješ být. Teď už nám zbývá pouze jenom vylézt na tu zeď. Ale jak to uděláme potom? My se budeme držet, ale jak se dostaneme nahoru? To si teď vysvětlíme. Takhle se držíme ve vysu na zdi, tak se musíme nějak jednoduše dostat pohybem nahoru. Buď to uděláme tak, že půjdeme loktem přes a poté přes druhý a vytáhneme se nahoru, nebo půjdeme nahoru s pomocí podražení nohy. Na to už je třeba trošku síla, anebo nekouzavé podrážky. Jo, man. To je těžké sehnat v dnešní době. Tak pokud to zvládneme, tak to zkusíme prostě všechno dohromady a vylezeme nahoru. Pokud si alfa samec jako já, můžeš zkusit 360. Co, myslíš je tady? No, každopádně, pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte nechat odběr, like, nezapomeňte nás sledovat na našich sociálních sítích, jako je Facebook, Instagram, Facebook je mrtvý, Instagram, ale chci vidět odběr a zvoneček na našem YouTube kanále, takže nezapomeňte na to, pokud chcete další takový tutoriál, máte ho v popisku videa, anebo se koukněte na náš seznam na našem YouTube kanále. Jelikož nedokážu nic natočené do záběr, tak si to musím takhle sestříhat hezky, aby to mělo nějaký smysl. Takže já chci ještě poděkovat tady InMotionu, kteří nám poskytli tyhle ty natáčecí prostory. Děkujeme. A další prostory můžete najít i v Praze a v Plzni. Takže neváhejte, koukněte se i na jejich stránky a sledujte, kde se dá všude skákat. Dobré, to je všechno, já se s vámi loučím, čau, bye, bye.